se říká snadno. Mým dnešním hostem je epidemiolog, děkan Lékařské fakulty Ostravské univerzity Rastislav Maďar. Já tě zdravím, prozradím, že my se známe už mnoho let, proto i v tomto rozhovoru ti budu s dovolením tykat. Hezký podvečer. Děkuji, Ahoj. že jsi k nám našel cestu. A já se tě zeptám úplně prostě. Jak se máš? A ptám se tě samozřejmě s vědomím toho, že jako odborník ta data, ty informace, které kolem nás lítají každou hodinu, každým dnem, musíš číst úplně z jiného úhlu než prostý like, než třeba já. Jak se ti v tom žije? Upřímně, člověku je z toho dost smutno. V podstatě tam vidím nějaké chyby, které se staly a stát se nemusely. A ty dobře víš, že já jsem několik měsíců vlastně nechtěl vystupovat úplně v médiích, odpovídal jsem maximálně formou SMS. A v podstatě to bylo i kvůli tomu, že jsem měl pocit, že trošku je potřeba nechat čas ministerstvu, aby jasně formovalo tu strategii, aby dobře komunikovalo, aby to nikdo veřejně úplně nespochybňoval. Samozřejmě vždycky budou existovat jiné názory, ale ve své podstatě jsem nechtěl být proti pólem, obzvláště ne, když nastupoval ministr Blatný, který skutečně spadl do velmi náročné situace. Nicméně teď jsme v podstatě úplně v nejhorším stavu, nejhorším kondici, co jsme kdy byli. A v podstatě v takovéto situaci ani moc zemí na světě nebylo. Zklamalo tě ministerstvo, potažmo ministr Blatný? Říkal jsi, že jsi věřil v to, nebo si dával čas ministerstvu, aby začalo lépe komunikovat, aby tu situaci nějak uchopilo. Splnilo se ti to? Musím říct, že úplně moc ne. Já mám pocit, že prostě tam ten kolektiv, teď oni se hrozně snaží. Oni se strašně snaží, ale je jich tam velmi málo. Ty důvody nemůžu rozebírat a ani v podstatě nechci, ani mi to nepřísluší. Ale myslím si, že i když skutečně potí krev, tak to de facto nestačí a je potřeba to manažersky asi trošku uchopit jiným způsobem. Ale hned po nástupu pana ministra se bohužel stala poměrně velká chyba, která zduplovala tu původní srpnovou, že vlastně se včas nenechali zavést roušky, když epidemiologové varovali, že se zvyšuje vírová nálož populací a že do toho nemůžeme otevřít školy, protože vlastně přiléme olej do ohně a že to bouchne a v podstatě se taky stalo. A potom, když už se to dařilo krotit ten velký požár, který nastal, v podstatě ten vrchol byl v říjnu, tlumilo se to až do konce listopadu. A ještě to bylo stále na vysokých hodnotách a potom nastalo to předvánoční období, kdy se dalo a mělo ještě počkat nějakou dobu. Ale zase rozvolňovalo se, ustoupilo se nějakému tlaku, rozvolňovalo se do velmi vysokých čísel. A opět to bouchlo. Teď od začátku ledna se poměrně málo sekvenovalo, to znamená, že jsme pozdě přišli na to, že tady máme rozšířenou britskou mutaci a de facto teď už skoro nemá smysl ji sledovat, protože se vychází z toho, že ona prostě převládne tady a spíš sledovat tu jihoafrickou a brazilskou mutaci, abychom ty místa, kde se vyskytnou, je dokázali nějakým způsobem uzavřít a nerozšířili se do všech částí jaksi naší země. Ale u britské se to nepovedlo a teď, když se začalo mluvit o tom, že vlastně do těch obrovských vysokých čísel, že se má rozvolnit, že se mají otevřít školy, tak to už mě skoro vyděsilo, protože to by znamenalo, že opět to nejde vůbec o náš názor. To je ten virus, využije příležitost, kterou mu dáme a využije ji nemilosrdně. Takže jestli si někdo myslí, že se ušetří pár korun, že teď se neudělá tvrdý lockdown, tak velmi pravděpodobně teď se budeme ještě trápit. Tvrdý lockdown bude muset jít stejně jenom později a ty školy budou ještě větší. Vnímám to správně, že máš pocit, že skutečně ta vláda v tuhle chvíli nezvládá řídit nás tedy směrem skutečně k nějakému obratu k lepšímu. A proto si se rozhodl možná vstupovat zpátky do hry? No já jsem, jak vznikla iniciativa Sníh, tak jsem měl pocit, že to je to řešení situace, že jim bude nasloucháno, je to skutečně skupina neutrálních nezávislých expertů, který tak jak já kdysi v loni v dobré vůli na neplacených jaksi pozicích věnují tomu svůj vlastně volný v úvozovkách čas, veškerou energii nebo velkou energii. A mám pocit, že ani to úplně nedopadalo na tak úrodnou půdu, jak oni si mysleli, že to bude dopadat. Tak já jsem k tomu chtěl připojit, možná vím, že na mě dá část veřejnosti, tak jsem se k tomu jenom chtěl připojit.
připojit, abych v podstatě a vůbec ten názor odborný podpořil, protože samozřejmě stále dostávají jaksi v médiích prostor i lidé, co to zpochybňují, a to je velmi špatně. Potom oni jsou to živnou půdou pro ty, co to nechtějí odmítat, a skutečně se staví na zadní, takže já jsem součástí krizového štábu kraje Moravskoslezského a tam skutečně krajský velitel popisuje dramatické okolnosti, kdy policie opakovaně jezdí na místa a mají to strašně těžké ti lidé, ale já tomu rozumím, ti lidé jsou z toho unavení, už se to strašně natahuje a teď mám obavu, že vlastně to bude to stejné, že vlastně když máme jemná opatření, relativně jemná opatření, takový semi-lockdown. Na to, jak je zlá situace, že tady máme britskou mutaci, tak to není dostatečné zjevně. Tak buď to budeme pomalu snižovat a když to bude na úrovni 5-7 tisíc, zase se budou ozývat hlasy, pojďme rozvolnit a zase si způsobíme pík, který budeme brzdit do května, takže ostatní země vlastně víš dobře, že už rozvolňují teď v podstatě. Jistě. Některé. Jiné země mají vlastně 500 případů nákazy a zavírají školy a u nás tak jako pořád se lavíruje na vysokých číslech, nedělá se kolem toho úplně dost, ale nejhorší je, že už ani ty nemocnice nám nestačí. Já teď obrátím pozornost trochu jinam a k tobě. Já jsem tě poznala před mnoha lety, jak už jsem říkala, když jsem natáčela reportáž o nemocnici, kterou se ti podařilo postavit, zařídit a uvést do provozu v africkém Malawi. Vím, že jsi tam jezdíval každé léto ve svém volnu. Jak to bylo to uplynulé léto a jaká tam vůbec je situace? Určitě máš informace. Mám informace. Situace tam není úplně příznivá, protože tam mají už jihoafrickou mutaci. Velké množství chudých lidí z Malawi pracuje v Jihoafrické republice. Je nějakým způsobem srovnatelná s námi? Já bych to takhle si netroufal říct a to z toho důvodu, že já prostě vím, jak se vykazují data v Africe a na to se nemůžeme spolehnout. Takže to, na co se umírá na venkově, oni absolutně netuší. Jediná výhoda je to, že na tom venkově většinou jsou ty lidi dál od sebe, tam více prostoru, na rozdíl od nějakých slamů, kde si na předměstí, tak to v Malawi těch slamů úplně moc není, ale je to chudá země, která nemá diagnostiku, tam ani okresní nemocnice, která má spádovou oblast 500 000 obyvatel, nemá rentgen fungující nebo biochemii základní, aby se vyšetřily ledviny nebo ta játra a tak dále. Takže vlastně tam chybí ta základní detekce, možná v hlavním městě něco, takže je tam parciální obraz o tom, jak se to tam vyvíjí. Nicméně tím, že tam mají jihoafrickou formu, tak vlastně se dostalo Malawi na seznam. Já jsem doufal, že letos tam se bude, možná v loňském roce nebyla, ale tím, že vlastně v loni se stal prezidentem Malawi náš velmi dobrý známý podporovatel našich československých projektů, člověk, co za náma jezdil a děkoval nám český díky a fotil se s českou vlajkou, tak chci věřit tomu, že on zná ty naše principy pomoci a že se snaží to aplikovat sám, protože to byl i náš cíl. Náš cíl není tam do nekonečna pomáhat, ale něco tam vytvořit, naučit, jak s tím zacházet a potom postupně se vzdalovat, abychom viděli, jestli oni jsou soběstační, jestli jsou schopni si poradit. A teď nám ta vlastně pandemie dala příležitost trošku násilně, možná trošku předčasně, nicméně velmi dobrou příležitost vidět, jestli ten projekt z jejich strany bude soběstačný, nebo se tam musíme zapojit více. Ty jsi velmi cestovalý člověk, kromě Malawi si samozřejmě viděl i několik světových epidemií, hodně zblízka, viděl si to, jak se v nich lidé chovají. Řekni mi, máš vysvětlení pro to, jak se zastávající situace chováme my v České republice? No, to je výborná otázka. Je to fakt obrovský rozdíl oproti tomu, co bylo na jaře a jak to všechny spojilo, jak se šily roušky, ale hlavně, jak lidé, co měli pocit, že oni vlastně neumí jiným nějak pomoci, že mají profesi, která to neumožňuje a nemají na to finance, jak najednou zjistili, že umí pomoci a jak je to hrozně nabíjelo energii. Mě to skutečně připomínalo v málem to, co my zažíváme na těch misích, že člověk, jak je užitečný, tak neustále pracuje a tam lidé skutečně šili nebo dělali, co mohli, zásobovali seniory po své práci a podobně. A pak se to změnilo. A pak nastalo to léto a tam možná ta politická chyba byla největší, že vlastně se navodila atmosféra, jako že už je konec. To už se říkalo, že vírus zeslábnul, že dělala se párty na Karlově mostě, mimochodem velmi necitlivě vůči Moravskoslezskému kraji, kde stále kvůli OKD bylo ohnisko, lidé museli nosit roušky, ale Praha slavila. Takže tak to tam bylo vnímáno skutečně, ale na jednu stranu je to pochopitelné, lidé už toho měli všeho dost taky, ale mělo se říct, dobře, je to možná na chvíli, nevíme, jak se ten virus bude chovat, až bude potřeba, dáme epidemiologům prostor, aby se to změnilo. A už potom nebyla ta politická vůle. A já jsem dokonce panu ministrovi říkal, ať se to svede na nás. Ať se řekne, to ti zlí epidemiologové
Protože byla zjevně obava, že někdo přijde o politické hlasy, tak ať řeknou, ty zlí epidemiologové nás tohle donutili udělat, zavést ty roušky plošně, ale ani k tomu nebyla prostě vůle a od té doby už se to s námi táhne v podstatě.